Já se o nás postarám, o oba. Pochop to. Teď je to tak, že buď děti, anebo politika. Takže je třeba si vybrat. A byla to strašně krásná práce a já jsem za ní moc šťastná, tak jsem si na ní nějak počkala, nebo jsem si ji vysnila, tak jsem strašně ráda, že to takhle zafungovalo. Bylo hrozně trapný v tom, že mně se fakt strašně líbil ten scénář, jo. A já jsem tu práci fakt chtěla hrozně dělat, takže pak přijdete za tím režisérem, který si vás teda vybral na základě fotografie. A vy mu říkáte, mně se strašně líbí, jak jste to napsal, hrozně to chci jako dělat a vy jako režisér jste perfektní, jo. Takže je to takový blbý, no. No, ale tak jsme se oťukávali a myslím si, že Ondřej nakonec, nebo v průběhu toho natáčení zjišťoval, že se mu nehodím jenom jako vizuálně, ale že mu to i zahraju. Takže myslím si, že byl šťastný, že se mu to nějak povedlo, že on, myslím, má na tohle to čuch, takže ho to nesklamalo. A já jsem zase byla ráda, že jsme se poznali a musím říct, že jako režisér byl nesmírně vlastně citlivý a vlastně rychle pochopil, kde mi to jde samo, kde potřebuju opravdu vedení a kde třeba se stydím a není mi to příjemný, takže dokáže udělat na tom place takovou atmosféru, že se můžu uvolnit. Takže to bylo perfektní a musím říct, že i na tom place všichni byli skvělí, fakt všechny ty profese byly skvělí, nějak to fungovalo, prostě práce snů. Vypadá to skvěle. Co? Já nebo co? Prosím tě, nech to. Tak aspoň k tomu našemu vítězství. Komunistů, malýho, děláme, co říkáš? Teď se to nehodí. Hned, co jsme se poznali, jsme měli kamerové zkoušky, tak to vypadalo, že točíme komedii, jo. Prostě nějak, myslím, že funguje, že máme podobný styl humoru. A musím říct, že občas to bylo na hraně na tom natáčení, kdy některé ty scény by lehce mohly sklouznout do jiného žánru. Takže to nás musel Ondřej trošku... Ne, jako, to nebylo ani, že bychom to dělali jako schválně, že by nás musel krotit, to ne, ale myslím, že občas nevěděl, jestli teda to má vzít nebo ne, protože to bylo fakt takový balanc, hrajeme tady drama, ale ono to trošku je komedie, jako, protože tady ty dva mají mezi sebou nějakou chemii, která funguje i jinak, jo. Ale, takže to bylo skvělý a Jirka vlastně tím, že je velmi zkušený filmový herec, tak vlastně od něj bylo hezký, že se o mě jako tak staral a byl vždycky, jako on byl perfektně připravený, uměl ty texty a všechno prostě, takže to bral tak vážně. I'm a kind man. Your cake, Mr. Jacobson. Já jsem ten příběh neznala. Vůbec jsem nevěděla, že postava Tomana existovala, natož jeho ženy, která vlastně v té historii není moc popsaná. Je to vlastně postava, která z těch všech rolí nebo postav, co tam vystupují, je nejmíň známá, je o ní nejmíň záznamu. V podstatě myslím, že jsou akorát dvě fotografie a nějaký ten záznam z té její sebevraždy. A ten příběh, nejenom samozřejmě té Pesly, ale vůbec celý ten příběh a celý scénář mě úplně pohltil a vlastně jsem nemohla vůbec vlastně uvěřit tomu, že by se mi něco v mý herecké kariéře mohlo stát, natož jako ve filmu, jo, protože já jsem hlavně divadelní herečka a tohle bylo něco, co tak jako ke mně přišlo
Asi jsem si vnitřně přála, abych mohla spolupracovat s režisérem, kterýho si vážím, který má za sebou hezkou práci, která se mi líbí. Přála jsem si pracovat na scénáři, který není vycucaný z prstu, není to blábol prostě. A je to třeba historická věc, protože já mám ty dobovky strašně ráda. Takže můžu říct, že vlastně dokud jsem nestála na place v tom kostýmu, tak jsem tomu jako nevěřila. Ale všecko nasvědčovalo během těch zkoušek a během potkávání, že to tak jako dopadne, jo? Ale víte co, jak to je. Takže fakt skvělý, mám z toho obrovskou radost. Nepřátelé republiky. Nebo svých agentů? Auto bolí? Ať tě ani nenapadne mluvit někde o nějakých agentech. Rozumíš? Bylo jako docela těžký pochopit ten její příběh, pochopit to její chování. A furt jsem vlastně, furt mě napadala nějaká souvislost s Goebbelsovou, prostě. Jako fakt mi to přišlo hrozně podobný a zvláštní, že takhle výjimečný čin vlastně dokáže někdo udělat. A že se to opakuje v historii, tak jako jo, ty tragédie se opakujou, lidi jsou k sobě krutý. A bylo to docela těžké to pochopit a nějak zpracovat tak, abych tomu i já sama uvěřila. Pořád jsem chodila za Ondřejem Trojanem, za režisérem a furt jsem to s ním chtěla řešit. A on říkal, prostě už mě neotravuj, prostě je to zahraj a bude to tam. takže jsem to prostě zahrála a už jsem se s tím potom dál netrápila, prostě jsem to neřešila. Je to fakt, takhle ta postava žila, to se stalo, tak to je. Já patřím mezi herečky, který, nebo herce obecně, který ten kostým považují za nedílnou součást prostě té profese. Je to prostě něco, co dotváří vaši postavu. Jedná se tady o vizuální umění, takže ten divák se na to taky tak dívá. Vám to určí možná, odkud ta postava je, nebo vás to právě zmate. A chcete, když jsou krásný ty kostýmy, tak vám to přinese ještě jakoby další nějaký zážitek jako divácký. A pro mě jako pro herečku to bylo opravdu podstatné v tom, že jsem se lépe dostala do té doby, že vlastně ono, když dostanete takovýhle šaty, tak se začnete trošku i jinak hýbat. Máte podpatky, na které já nejsem zvyklá, nosíte kloboučky, to jsme si peslu takhle právě s Katarínou Bělikovou, jsme si takhle peslu udělali, že bude kloboučková. A s Janou Bílkovou, která zase dělala vlasy, tak jsme se vždycky trápili v maskérně s těma pravejma vlasama. Žádná paruka, žádný barvení, nic. Bylo to fakt vždycky 2 hodiny v natáčkách. A musím říct, že to byla fakt úžasná spolupráce a i díky těmhle dvěm dámám prostě jsem se cítila skvěle a myslím, že to vypadá nejenom jako moje postava, ale všechny ty postavy, že vypadají prostě skvěle a že to je i další jakoby nadstavba toho filmu, když vidíte něco. Já z toho filmu nebo i z těch fotografií mám totiž pocit, že je to sice ta dobovka, ano, všichni víme, snažili jsme se, Katarína šla až do takových detailů, že prostě i ty zipy musely být původní, že to fakt musely být ty původní látky. Prstýnek mi strhla před scénou, prostě protože říkala, že to není ten prstýnek z té doby, že jí to hrozně irituje. Jo, že to bylo opravdu až takhle dotažený, ale co chci říct, že já nemám pocit, že by z toho filmu nebo z fotografií z toho filmu to čouhalo, že by to bylo, že vidíme, že někdo se strašně posnažil, že to jako chtěl. To se mi na tom hrozně líbí, že je to přirozený a jenom se dostanete nějak do té doby nenásilně, tak to jako fakt hrozně oceňuju. No. Když jste mi řekl, pane ministře, že jsem jediný komunista, kterého jste si oblíbil,
Takže jsem tvrdil. Toman. Film Ondřeje Trojana. Neuvěřitelný, ale pravdivý příběh šmelináře, kariéristy a obchodníka z osudy lidí. Čeho se tak bojíš? Toman. V kinech od 4. října.